Rojška burzou. Tady jsme my Češi. Brácho, dobrý, seš tam? Jinak smrdí ti pindík. Je to tam slyšet? Takovýhle baráčky tady mají. Takovýhle vylisy. Díky.
tady slabý odvar, protože tady nikdo není, takže... Jsou jenom prodejci. Jenom prodejci. Pěkný kruzík. 280 už slavil. Ahoj. Tak co, našli jste něco? Co?